Dobrý večer, vážení přátelé. Omlouvám se, měli jsme problémy se spojením s panem Radkem Kotem a nyní ani ne tak jeho vinou, ale naší vinou. Mě tady nechtěl fungovat internet, tak jsem to musel obnovovat. Takže já se omlouvám o to zpoždění. Takže s dnešním hostem Svobodného rádia Studia Beta je předseda bezpečnostního výboru pan Radek Koten za SPD. Radku, vítej a dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům Svobodného rádia. Tak a protože jsi členem bezpečnostního výboru, tak kromě jiných otázek, kterými si budeme povídat, tak bychom mohli začít tím, že kdysi se tam dal návrh na změnu ústavního zákona, aby měli občané právo bránit se svůj majetek, životy a já nevím, majetek, životy a zdraví i ze zbraní v ruce. Ono se to tehdy jako v podstatě zašantročilo někam. Jak to teďka s tím vypadá? Vy jste o tom jednali? My jsme o tom jednali. Je to v podstatě zákon, který už poměrně dlouhou dobu by chtěli prosazovat jaksi strany, kterým záleželo na tom, jestli lidé budou mít nějakou možnost se bránit a nebo při napadení a budou moci bránit svůj život nebo jiného člověka a to samozřejmě i ze zbraní v ruce. Jo. Mm-hmm. A nyní se podařilo díky velké snaze a opravdu obrovské práci občanského sdružení Liga Libe, tak se podařilo to, že znění zákona je na světě. My ho máme nyní, nebo měli jsme ho dnes na jednání výboru pro bezpečnost a dá se říct, že je to deklaratorní vlastně ústavní právo na to, aby člověk se nebál bránit násilí, protože nám se jedná vždycky o ty slušné občany, kteří nic nikde nedělají, prostě jenom třeba jdou z práce nebo jsou někde večer a potom vlastně je důležité, aby ten člověk se nebál bránit. Protože v případě, že se bojí bránit, tak ho to může stát třeba i život. A právě je důležité, že tam je napsáno ze zbraní. Oni všichni ti lidé si říkají ozbrojování a já nevím co. No, já vám dám i příklad v tom, že vlastně to, jaká je to zbraň? Může to být například pepřový sprej, modelová situace. Hmm. Jdete večer z práce, jdete parkem, jste útlá žena 40 kilo plus a někdo vás napadne. No, pokud máte v ruce pepřový sprej, tak se ubráníte. A je to samozřejmě obrana se zbraní v ruce. No, ale například v Německu nebo i v jiných státech Evropské unie, například ve Velké Británii, je to protizákonné. Tam si skutečně žena se nesmí ani bránit a nesmí mít u sebe pepřový sprej. Já vím, tak ano. To je skutečně cesta, kterou my se nechceme vydávat. My chceme mít bezpečnou Českou republiku a chceme, aby každý člověk, který je napaden, se mohl bránit se zbraní v ruce a maximálně možně efektivně. Tak, ale jestli se nemýlím, Radku, tak s tím podobným návrhem ústavního zákona přišel už v minulém volebním období ministr vnitra Chovanec. A kdybych se mýlil, tak mě oprav. A sněmovnou to prošlo, ale zamítnul to Senát a pokud se jedná o ústavní zákon a zamítne to Senát, no tak už se to nemůže potom, přesto nejde vlak, už se potom nemůže s tím nic dělat. Tak tohle to je nové znění, nějaké úplně něco jiného, ne? Je to v podstatě doplněná věta do článku 1, to znamená v článku 6 listiny základních práv a svobod vyhlášené usnesením předsednictva České národní rady ze dne nebo číslo 2/1993 sbírky jako součást ústavního pořádku České republiky, se na konci odstavce 4 doplňuje věta. A ta věta zní tedy. Právo bránit život svůj či život jiného člověka i se zbraní je zaručeno za podmínek, které stanoví zákon. To je přesně ta citace. Aha, takže tam je strašně důležité, že tady to tam je doplněno, protože navazuje to samozřejmě na trestní zákoník a tak dále, ale je to už ústavní právo, je to výš. Takže, abych tomu rozuměl a naši posluchači, nejedná se o nový ústavní zákon, je to o změnu jednoho odstavce. Ano, je to doplnění. Jednoho odstavce. Takže jak na tom se na to dívala sněmovna? Tak prošlo to prvním čtením v Poslanecké sněmovně a
Bylo to předěleno tedy jako garančnímu výboru nebo výboru pro bezpečnost. Garanční výbor je ústavně právní, ale my jsme si to samozřejmě vyžádali, protože to úzce souvisí s bezpečnostní otázkou v České republice a my samozřejmě chceme prosadit, aby se lidé, nebo aby ten institut byl posílen o to, aby se lidé nebáli bránit násilí. Tedy tuto změnu navrhl kdo? Prošlo to vlastně ze Senátu, protože v poslanecké sněmovně, proto v té chvíli, kdy to bylo potřeba předložit, tak proto nebyla politická vůle a nyní možná i díky těm věcem, které se dějí, tak už proto vůle bude a vlastně ta iniciativa teďka bude na straně poslanecké sněmovny, která tedy po projednání ve výborech, my jsme tomu teda dali téměř, nebo ne téměř, ale jednomyslné stanovisko na výboru pro bezpečnost, takže ještě se to sejde z toho druhého výboru a bude se to navrhovat ještě koncem měsíce na plénu poslanecké sněmovny, aby se to projednalo co nejdřív. Jasně, to znamená, že to ještě musí projít druhým čtením, ale tam už v tom druhém čtení se budou dávat pozměňovací návrhy, ne? Já bych to viděl tak, že pozměňovací návrhy pravděpodobně samozřejmě mohou se podávat, ale byly by kontraproduktivní, protože momentálně máme jiné složení Senátu a v případě, že by se tam podávaly pozměňovací návrhy, tak na té jedné větě za prvé se toho nedá, tak úplně nic moc změnit, ale bohužel Senát by byl schopen tuto novelu odmítnout a potom bychom se mohli dočkat z toho, že bychom neměli vůbec nic. Nic, jasný. Takže na druhou stranu zase, pokud Senát to jednou schválil a jednou tady to znění tady poslal do poslanecké sněmovny, tak nyní, pokud by v jiném složení to měl odmítnout, tak by si dělal legraci skutečně sám ze sebe ten Senát. No ale máme přece tady zářný příklad na ústavním soudu, když ústavní soud v osobě svého předsedy v roce 2009, myslím, nebo tak nějak, nebo 2004, protlačil zákon, volební zákon, který fungoval 20 let, nebo přes 20 let, a najednou teď, těsně před volbami, ho změnil a svůj vlastní zákon změnil jako neústavní. Tak, je to báječné procitnutí a samozřejmě můžeme si o tom myslet cokoliv, ale vzhledem k tomu, že tehdy to bylo přínosné pro tu vládní garnituru, tak samozřejmě ten zákon takovýmhle způsobem změnila, protože tam byly více obsaženy ty většinové prvky. A všichni víme, že v zemích, kde to tak není, tak bohužel dochází k neustálým vládním krizím a k neustálým vládním výměnám. Já to nějak nehájím, ale jako hodit doslova a do písmene vidle do volebního systému zhruba půl roku před volbami, tak to mi skutečně nepřipadá nějak jakoby rozumný nápad a samozřejmě se na to musíme dívat v nějakém širším kontextu. Komu to poslouží, komu to neposlouží a tak dále. A myslím si, že posluchači jsou natolik chytří, že to velice dobře vědí, jak to je. Ono, teď já jsem se taky dočetl, dneska jsem tam četl nějaké vyjádření poslance Marka Bendy, tak tam, že jsou nějaké návrhy a teď se to tam nedohaduje a já nevím, co ještě, nějak jiné návrhy tam dávají poslanci ANO. Tam totiž já nevím, o co se hraje. Mám sice nějaké podezření, ale aspoň tak, jak jsem slyšel některá vyjádření Pirátů, tak jim se jedná o to vecpat do toho volebního zákona korespondenční hlasování. Jestli se mýlím, tak mě oprav. No, jako tak úplně ne. Ono to je samozřejmě i velkým zájmem TOP 09 a dalších stran. Samozřejmě všichni víme, kdo momentálně ovládá Senát. V tom Senátu to také tak nějak jako deklarují, že by bylo vhodné prosadit to korespondenční hlasování. Ano, ano. Z toho důvodu, že se jedná zhruba o nějakých 600-700 tisíc hlasů. Já to vnímám jako obrovské bezpečnostní riziko, protože ty minulé volby z loňského roku, které proběhly ve Spojených státech amerických, tak i když já jsem považoval vždycky, co se týká demokracie, Spojené státy za skutečně kolébku demokracie, tak bohužel ty poslední volby
měli tolik nejasností, že už si to tak úplně nemyslím. A to, že se soudy po celých Spojených státech odmítly vůbec zabývat těmi protiprávními jednáními, které vznikaly při těch volbách a vůbec ty média v podstatě měli jenom jednoho správného kandidáta a nevím, na mě to celé působilo skutečně velmi, velmi zvláštním dojmem a pokud tedy někdo chtěl vyvrátit jakákoliv podezření, tak se tím skutečně měli zabývat soudy a ne odmítat vůbec ty problémy projednávat. To už jenom to budí to podezření nějakých jaksi podvodů a manipulací právě s těmi korespondenčními hlasy. No právě, protože tam to je vůbec nějaký podivný, ale nemusíme chodit až za moře. Měli jsme tady nedávno, jestli to 2 roky zpátky, klasický případ podvodu s korespondenčními hlasy při volbě prezidenta Rakouska. Že jo, tam jsme to věděli úplně jasně, že dokonce jsem četl tehdy, pamatuju si to jako kuriozitu, že tam dostal ten menšinově chtěný rakouskými voliči prezident, tak dostal z jedné obce, kde bylo 1500 lidí, tak dostal asi 2000 korespondenčních hlasů. A ono se to potom profláklo, takže ty volby zrušili, no a potom tam byla masírka, tak aby to dopadlo tak, jak to mělo dopadnout. Jak vidíš šanci, že se opravdoví demokraté ubrání tomu korespondenčnímu hlasování, protože jestli se to nepodaří tomu zabránit, pak je celkem zbytečný dělat volby. To máš samozřejmě, Vladimíre, pravdu. Je velmi důležité, aby nastala shoda napříč celým kompletním politickým spektrem. Dá se říci, že pokud to bude blokovat jedna jediná strana, tak se nedohodneme a potom Bůh suď, jakým způsobem tady proběhnou podzimní volby. Co se týká kybernetické bezpečnosti, tak my jsme se s tím dnes také zabývali. Měli jsme tam zástupce Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost a měli jsme tam také ředitele Českého statistického úřadu, aby nám k tomu podali nějaké informace. V roce 2017 byl poměrně masivní výpadek proudu a plus nějaké přetížení. Já teďka nevím, těch výpadků proudu bylo víc, ale hlavně se tam jednalo o nějaké DDoS útoky, které útočily na ty servery Českého statistického úřadu, které tedy vypadly na nějakou dobu. No, na dost dlouhou dobu, skoro na hodinu a půl. No a to byl právě i důvod, proč jsme tady to iniciovali. Já jsem se sešel už někdy v lednu s panem Karlem Řehkou, který tedy vede Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost a skutečně jsem rád, že naše bezpečnostní složky to berou natolik vážně a zabývají se s tím, s tou kybernetickou bezpečností i včetně voleb, že doufám, že ty letošní volby se podaří zabezpečit tak, aby nevypadl ani proud, protože mi bylo dnes řečeno, že tam je několik záložních generátorů, ty servery jsou redundantní, jsou posíleny neobyčejným způsobem, tak tyto události, které tady byly z těch minulých let, by se skutečně neměly opakovat. Takže já vidím skutečně jako jediné velké nebezpečí to, že by se odsouhlasilo korespondenční hlasování, které by bylo naprosto anonymní. Protože v porovnání s tím, oni ty lidé mohou jako korespondenčně hlasovat, to mohou i teď, ale musí si dojet na nějaký ten zastupitelský úřad a tam skutečně ukázat pas nebo jakýkoliv průkaz totožnosti a musí se stotožnit. Kdežto pokud by to bylo někde jaksi distančně, jak my teďka všechno děláme distančně, dokonce učíme i děti distančně, že se ani nevidí, nebo se vidí možná na obrazovce, ale ve mně to skutečně nebudí důvěru. Taková to volba. Prostě pokud někdo skutečně někomu záleží na těch událostech a na té politické situaci, která bude v České republice po volbách, tak hold musí přijet, musí se legitimovat a odvolit jako každý jiný občan. Ta korespondenční volba skutečně by tu volbu naprostým způsobem degradovala.
A na druhou stranu lidem, kterým na České republice nezáleží a dlouhodobě žijí v zahraničí, no tak jako proč by měli ovlivňovat životy těch lidí, kteří jsou vlastně v České republice doma, odvádí zde daně, platí zde daně. A nevidím nejmenší důvod, proč by tito lidé ze zahraničí měli jakýmkoliv způsobem ovlivňovat životy těch lidí, kteří si platí vlastně stát jako svůj servis. Ano, já jsem četl takové názory už, že by lidé trvalé, tedy Češi, čeští občané, ale také občané s dvojím občanstvím, kteří žijí trvalé a dlouhodobě v zahraničí, takže by neměli mít možnost zasahovat právě do voleb v České republice právě z toho důvodu dlouhodobého života jinde a neznalosti místních poměrů. A zase se proti tomu ozývali jiní, že by jim bylo uzbíráno občanské právo, když mají tu občanství české. Je to dost složitá otázka tohleto. Já se teda taky klaním k tomu, co jsi říkal, že něco jiného je, když jsou tam lidi třeba na krátkodobé pracovní návštěvě, zrovna v době voleb, a něco jiného je, když člověk žije 40 let trvale v cizině a má cizí občanství a nechal si i český, tak jak může vidět, co se děje v republice? Jak může vidět, která strana je pro lidi, která strana je proti lidem? Jenom z tisku. Já bych takový modelový případ, ale to samozřejmě je zase opačný případ, bývalý senátor Dinsbír, tak ten samozřejmě měl americké občanství a měli české občanství. Byl tady politikem, mohl být volen a tak dále. Na druhou stranu mohl volit i ve Spojených státech. Samozřejmě já nevím, jestli to využil to právo nebo nevyužil. To je otázka. Já samozřejmě nechci nikomu brát právo volit a skutečně pokud ten člověk má zájem a i když tedy žije třeba 40 let buď ve Spojených státech nebo někde daleko v zahraničí, dobře OK, pokud skutečně mu na tom tak záleží, na té České republice, tak určitě mu nebude dělat problém přijet na tu ambasádu a tam odvolit. Tak, ano, přesně tak. Já s tím souhlasím, na ambasádě a tam se prokáže opravdu, že se jedná o toho člověka a může dát jenom jeden hlas. Když to u toho korespondenčního hlasování se ukázalo i při tom rakouském, i při tom americkém způsobu, že tam těch hlasů bylo opravdu, bylo to podivné a já to považuji za podvod. No, ono tam bylo divných více věcí, ale pokud se podíváme do nějakých statistik v těch minulých letech, tak dá se říct, že v tom roce 2023 prezidentských volbách tak volilo o několik milionů voličů více, než je počet oprávněných voličů ve Spojených státech. No. To se moc nějak neventilovalo, nebo ty média mainstreamu to snad ani neříkali, ale bohužel ty statistiky jsou neúprosné a pokud volí daleko víc voličů, než je oprávněných voličů, tak to vždycky vyvolává nějaké otázky a samozřejmě to jsou spíše negativní souvislosti. Mě spíš teď zajímá tady dění v České republice. Pokud se sněmovna, a víme, že tam je teda velice, co se týče toho volebního zákona, velice různorodé nahlížení, tak pokud se nedohodne a neshodne se na jednom znění toho volebního zákona, který předloží Senátu, tak co se potom stane, když se neshodnou? To se ty volby zrušejí nebo se pojede po staru? No, to je spíš otázka na ústavní právníky, ale mohlo by to dopadnout a to se psalo samozřejmě i v médiích poměrně značnou ústavní krizí s tím, že vlastně by zůstala vláda, ale neměl by kdo navolit parlament, což je strašně zvláštní situace a pak by teda mohl možná vládnout senát, prezident, vláda, ale parlament ten se musí rozpustit k tomu datu, kterému byly vyhlášeny volby, to znamená, jak si ten termín je tuším 8.9. 11. nebo ne, 8.9. 10. října. A tam v podstatě končí mandát poslancům, kteří v podstatě odejdou, ale jako nebudou zvoleni noví. No, právě. Je to poměrně patová situace. Já jsem tady taky, a to je moje otázka, Radku.
Jsme se o tom bavili s docentem Radim Valenčíkem. A Radim Valenčík není samozřejmě právník, je to ekonom a vysokoškolský učitel. A on tvrdil ale, že je zcela běžné, že nemůže jít soudní rozhodnutí, natož ústavního soudu, jedno proti druhému. Že v případě, že to první nebylo v podstatě zrušeno, a to nebylo zrušeno, takže zákonitě to druhé rozhodnutí ústavního soudu, teďka co Rychetský oznámil, nebo ústavní soud tom únoru nebo v lednu, tak je neplatné a mělo by se jet podle starého volebního zákona. Nepadlo to taky někde na plénu poslanecké sněmovny, že by ten ústavní soud v podstatě se choval neústavně a že to neplatí. No, to už je pro mě, jak bych to řekl, velmi tenký let, abych se k tomu vyjadřoval, to skutečně netuším. A vzhledem k tomu, že momentálně předsedové politických subjektů, které jsou ve sněmovně, to intenzivně jednají. Já doufám, že nakonec ke shodě dojde, ale vždycky to je o tom nějakém kompromisu, kdo kde ustoupí. A myslím si, že v zásadě je důležité, aby volební zákon v té podobě, která bude komfortní, tak aby prošel. To je důležité. Aby se tedy nakonec, myslím, že se vyhoví těm důvodům, které tam uvedl ústavní soud, ale myslím si, že ta strana, která chce korespondenční volby, nebo ty strany, které chcou korespondenční volby, tak budou muset ustoupit, protože to tady jsou snad jenom dva politické subjekty a tlačit do toho zbytek koalice, že by jaksi většina ustoupila menšině, tak to asi nedopadne. To je jině dobře. Co jsem to chtěl ještě k tomu říct, k těm volbám. Tady padalo několik návrhů. Když se to projednávalo, zachová se těch 14 volebních okrsků, tedy krajů, a nebo třeba návrh tam byl s ANO, aby se udělal jeden volební, celá republika, jeden volební okrsek. Jak to ty debaty probíhají? Jak nevíš náhodou něco, jak to vypadá s tímhletím návrhem, protože ty kraje... SPD by podpořila samozřejmě i tento návrh jako jeden volební kraj. A tam bychom s tím neměli problém, ale nakonec jsme tady ustoupili, aby tady byla větší shoda politická. My jsme konstruktivní, takže my jsme schopni se dohodnout na různých věcech, ale samozřejmě nesmí to jít proti nějakému principu těch spravedlivých voleb. Jo, to do toho bychom nešli. Takže my se snažíme skutečně, jsme konstruktivní, pokud vidíme, že to není průchodné, tak skutečně jsme schopni ustoupit, ale ne zásadně. My když se podíváme zhruba na naše volební preference, tak pokud by byl jeden velký volební okrsek anebo 14 krajů, tak to vychází v podstatě stejně. Takže my jakoby neproděláme ani nějak nevyděláme, jako třeba velké strany při té bývalé metodě jako by získali daleko víc poslanců, ale nám by to ani nevzalo, ani nepřidalo, takže... Teďka by mě zajímala poslední otázka, co se týče vole, pak přijdeme k jinému tématu. Jakým způsobem poslanecká sněmovna a ty odborníci řeší přepočet těch hlasů stran, které se účastní voleb do sněmovny a nedostanou se přes 5%. No, teďka záleží, jaký ten volební systém bude, jaká ta metoda bude, protože byly velmi lidnaté kraje v tom bývalém systému, kde třeba na to, aby byl jeden poslanecký mandát, tak stačilo 3,5%. Ale naopak byly další kraje, jako například Karlovarský, kde na ten jeden mandát muselo být tuším 11%, protože v Karlovarském kraji jsou jenom 3 okresy, a volí se tam jenom 5 poslanců. To znamená, tam ten výsledek musí být skutečně velmi vysoký. A počet těch hlasů na ten jeden mandát je úplně jiný než procentuálně, než třeba ve velkém středočeském kraji. Takže jako my se snažíme najít nejoptimálnější řešení tak, aby byla co nejvíce zachována demokracie a ti lidé skutečně měli rovnou šanci na zvolení po celé republice.
A padaly tam nějaké návrhy, jak to přepočítat, když se teda odsoudila Dontova metoda? Ona tam, tam jsou ještě nějaké další metody, které Bishopová, se, já nevím. No, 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 které se používají pro to, aby se zohlednily tady ty věci. Já se přiznám, že skutečně jsem je nějak hloubkově nestudoval, protože to je spíš věcí těch lidí, kteří potom vlastně ty výsledky si nějakým způsobem dávají dohromady a zkoumají matematicky, jestli hodnota hlasu v tomto kraji je stejná jako hodnota hlasu někde v nějakém jiném kraji a počet hlasů na mandát v celé republice, aby to vycházelo. Takže to je spíš otázka pro ty lidi, kteří se tím skutečně zabývají a kteří nakonec z toho vypadne nějaká ta metoda volební. Teďka jdu přímo na tvoji odbornost, protože jsi předseda bezpečnostního výboru sněmovny. V současné době při trvajícím lockdownu a zákazu cestování lidí mezi okresy a v podstatě uvěznění je doma, tak se množí i v mainstreamovém tisku informace o tom, že se u nás objevuje čím dál tím víc migrantů cestujících ve skrytu někde v těch kamionech. Některé ty dodávky to dělají úmyslně, to jsou převaděči, někde tom, ten řidič je chudák, oni se mu tam nějak proříznou. Jak, jestli pak to řešíte nějak ve výboru a jak by se měla Česká republika při neexistenci ochrany hranic tomu bránit? Protože jsem četl, že někde na Moravě ti imigranti se tam rozutekli a oni je potom policajti naháněli po luzích a hájích moravských. Tomáš Vladimír, je pravdu. Já jsem v tomto smyslu interpeloval minulý týden ministra vnitra Hamáčka. Pro nás jako pro SPD je naprosto nepřijatelné, aby tady byly zátarasy, a to samozřejmě souvisí s tím nouzovým stavem, aby byly zátarasy někde mezi okresy, a já předpokládám, že ani policie České republiky z toho nemá absolutně žádnou radost, protože lidé to vnímají tak, že jaksi ta debilita rozhodnutí vlády, co se týká lockdownu, skutečně nemá obdoby. A čím menší legitimitu těch opatření, protože ta legitimita, to všichni lidé vědí, že sněmovna neschválila nouzový stav. No právě. My jsme vždycky hlasovali proti nouzovému stavu, protože vidíme, že to není řešení. Ale vláda ještě přitvrdí. A co se stalo? No, nestalo se nic. Počty jsou pořád stejné. Jo? A z mého pohledu je naprosto neuvěřitelné, že my tady budeme nahánět naše občany. Já chápu, že policie České republiky pouze plní rozkazy. Samozřejmě ve všech ozbrojených sborech se velí. To znamená, že to, co je nařízeno vládou, tak policisté plní. Ale policisté za to skutečně nemohou. Ti nevyhlásili tady ta drakonická opatření. To vyhlásila vláda a vyhlásila to o svojí vlastní vůli. No právě. Ať se jedná prostě o to nošení respirátorů po venku, kde třeba jdete po náměstí a jste tam úplně sám a máte mít respirátor, no to už opravdu je naprosto mimo jakýkoliv selský zdravý rozum. To skutečně, já jsem si teďka ještě tady četl to, co bylo v opatřeních vlády, co teda pan Blatný prosazuje, a já to samozřejmě vidím úplně jinak, ale k tomu se dostaneme. Co se týká toho, že africký migranti prostě z Afghánistánu, odkudkoliv, mohou jakkoliv přejet přes půlku našeho území a nikdo si jich nevšimne. To je pro mě naprosto nepřijatelné. My na to máme řešení. Řešení je, aby na hraničních přechodech, které jsou klasicky mezi Českou republikou a těmi ostatníma státy, ať se jedná tedy o Rakousko, po případě Slovensko, tak na hranicích Schengenu jsou jakési brány, není to klasická mýtná brána, ale je to brána se skenerem. Dokonce Evropská unie má nařízení, že na hranici Schengenu takovéto brány být musí a měly by mít i na hranicích České republiky. Ty brány jsou totiž multifunkční. Ty brány dokážou skenovat, jestli v autě nevezeš radioaktivní odpad, biologický odpad, co máš na korbě, jestli to je zboží, které je
povoleno dovážet, nebo aby se nepašovaly zbraně. V podstatě cokoliv to dokáže zjistit to vozidlo. Samozřejmě, že by to pravděpodobně dokázalo zjistit, že tam jede nelegální osádka v tom kamionu. To by bylo řešení a celní správa by potom ty kamiony mohla zastavit, zkontrolovat a ty migranti by se nám tady nepotulovali po České republice. Na druhou stranu jsme se zatím nedozvěděli ještě od pana ministra, co se potom s těmi migranty, kteří jsou zadrženi, a není jich málo od začátku. No právě, není jich málo. Stovek. Tak mě by zajímalo, jaký je jejich další osud, kde jsou ubytováni, co tam dělají a potom, pokud vyprší ta doba, kdy tady u nás mají být, tak co je s nimi děláno. Zda jsou vykázáni do země původu, nebo jestli tady dostanou nějaké cestovní doklady, nebo co se s nima děje. To by mě skutečně zajímalo. A doufám, že mi na interpelaci brzo odpoví. Na to máš na 30 dní, že jo, na písemnou. No tak doufejme, že se to dozvím. Ono, co se týče toho, ty brány, já jsem se taky dočetl, že jedni ti migranti byli v nějakém tureckém kamionu, který byl úplně perfektně zaplachtovaný, zablombovaný, takže tam měli nějaký skener, který tam slyšel tlukot lidské, to je srdce. Jo, živýho srdce. Oni na to jsou technologie, ale honit to někde tady, jaksi po České republice, mně připadá neefektivní. Podle mého by bylo rozumné to řešit minimálně na těch hranicích. Ano. A pokud na to máme technologie, tak bych chtělo, aby tam ty technologie skutečně fungovaly. Ale to by musel rozhodnout ministr vnitra, ne? No, tak ministr vnitra, ten má samozřejmě na starosti tady ty věci, ale ty priority má nastaveny poněkud jinak. Momentálně se za 103 milionů kupují jaksi zodolněné stříkačky pro policii a pro zásahové jednotky, aby bylo možno rozhánět uspokojivým způsobem. Zatím se teda říká, že fanoušky sportovních klubů, ale momentálně se nikde nechodí na sport, tak všichni si můžeme domyslet, proti koho to je. Pan Hamáček rozhánět jako silová složka. Ano, jsou to ty vodní děla, které jsou tak silné, že dokážou mrsknout, byla to česká holka, nějaká mladá žena. Že já jsem toho viděl, no. Mrsklo vozeť a ona jí praskla lebka, jo. Takže to si pan Hamáček za 103 milionů. A to je důsledek nouzového stavu. A teď jsme se dostali právě k tomu nouzovému stavu, Radku. Pokud já si pamatuju, tak podle české legislativy by nouzový stav mohla povolit pouze sněmovna. Ta to neudělala. Není vůbec protiústavní, když obešli nejvyšší zákonodárný ústav, tedy sněmovnu, myslím vláda, a na návrh jakýsi hejtmanu, kteří do toho nemají dle mýho názoru co mluvit, si udělají nový nouzový stav a daleko přísnější. Není to na ústavní žalobu tohleto dokonce? Jak to vlastně je? No, já bych byl rád, pokud by to nějaký právník, který se v tom skutečně vyzná, by to zpracoval a podal, protože ono to bylo v podstatě dvakrát za sebou. Jednou to tedy vláda udělala s přispěním hejtmanů, nějakým způsobem se dohodli, že tedy se chcou vyzout z odpovědnosti hejtmani, tak tím pověřili vládu. To byl takový, jakoby, řekl bych, takový trik. No a pak, pokud sněmovna nepotvrdila podruhé, tak vláda si vzala opět svých 30 dní, kdy teda vláda skutečně může na 30 dní vyhlásit nouzový stav, ale pak to musí skončit. A my tady máme přijatý pandemický zákon, proti kterému jako jediný klub poslanecký hlasovalo SPD. Ano, byli tam ještě nějaký nezařazení, kteří také hlasovali proti, ale jediný klub jako celek hlasovalo SPD proti pandemickému zákonu. Rozdíl mezi nouzovým stavem a pandemickým zákonem je, že při pandemickém zákonu nikdo nemůže nařídit, aby nejezdili auta z okresu do okresu. To prostě neexistuje. Proto vláda si to vyhlásila na celých 30 dní, to znamená do 30. 3. Ona to vyhlásila 28. Je to skandální. Je to do 28. Já jsem četl, že to vyhlásili právě na těch 30 dní 28. února. Do 28. pardon, já jsem... Takže do 28. března by to mělo platit tohle, ano. Pozor, ale na 30 dní, to znamená, prvního bylo následující den. Mm-hmm. Jo, takže těch 30 dní tam skutečně bude dodrženo. A uvidíme, co tady bude potom, ale my tady totiž, Vladimíre, nebo vláda, budu říkat vláda, se všemi ministry,
včetně krizového štábu. Oni tady páchají něco, z čeho není cesta ven, pokud to budou dělat tak, jak to skutečně dělají nyní. Ano. Já jsem už loni v květnu jsem interpeloval premiéra Babiše, že aby se pacienti začali léčit v domácím ošetření i hned, pokud jsou zjištěni, že jsou pozitivní a mají nějaké příznaky. Bohužel za celou tu dobu tady ty interpelace neměly absolutně žádný význam, protože jsem interpeloval premiéra ještě v září, potom jsem interpeloval různé ministry zdravotnictví, kteří se tam mezi tím vystřídali, ale skutečně to nepadlo na úrodnou půdu. Dokonce jsem chtěl, aby ministerstvo zdravotnictví vydalo metodický pokyn pro praktické lékaře, jakým způsobem ty lidi, kteří už jsou pozitivní, tak jakým způsobem je motivovat, aby se zaprvé léčili, nechodili nikam, ale léčili se od první chvíle. Ono je totiž spousta různých potravinových doplňků, které dělají velmi dobrou profilaxi a dokonce si představ, Vladimíre, že Ústav národního zdraví dělal studii pro ministerstvo zdravotnictví ohledně používání tady těch doplňků. A ministerstvo zdravotnictví to platilo, ale pro boha nepoužívají to v praxi. Takže já bych to tady divákům řekl, aby to bylo úplně jednoduché. Kupte si, prosím vás, omega-3 mastní kyseliny, kupte si vitamin D3 2000 jednotek, kupte si vitamin C 1000 jednotek a kupte si zinek. Může to být i vápník hořčík zinek, ale stačí pouze zinek. Mm-hmm. Ten zinek může být například s vitaminem B. Celý tady ten komplex, tady těch 4 až 5 vitaminů, vám při dlouhodobém používání zvedne naprosto neskutečným způsobem vaší imunitu. A ty těžké případy, které jsou na covidových jednotkách, tak se jedná obvykle o kompenzované pacienty, kteří měli buď nízkou nebo vůbec žádnou hladinu vitamínu D v těle. Ta studie, která byla tedy pod patronací Ministerstva zdravotnictví, Ústav národního zdraví, co ji udělal, tak se zjistilo, že omega-3 mastné kyseliny brání v těle tomu, aby vznikla takzvaná cykotinová bouře. To znamená, že orgány v těle jsou ničeny vlastním imunitním systémem. To je strašně důležité. Tak, a pokud ti lidé budou dělat tady tu profilaxi, budou to dlouhodobě používat, tak jsou daleko odolnější a ty příznaky u nich budou daleko menší. To je první krok. Já to mám vyzkoušený, protože já to jednak dělám dlouhodobě. Dělá to i můj bratranec, kterému je 78 let. A jemu museli COVID zdiagnostikovat, protože on ani nevěděl, že ho má. Protože užívá dlouhodobě tady ty vitamíny. Jemu 78 let. Samozřejmě jediný příznak, který měl, tak měl horší čich zhruba jeden den. To byl jediný příznak, který měl, ale normálně by si toho ani nevšiml. Pokud by neměl test, tak by si toho ani nevšiml. Takže myslím si, že důležitá je ta prevence. To ministerstvo zdravotnictví nedělá osvětu. Další věcí, která je, tak praktici by měli mít skutečně od toho ministerstva zdravotnictví nějaké metodické pokyny, jak léčit covidové pacienty. To se neděje. Lékař, modelová situace. Lékař obvodní, pokud mu zavoláte, že jste COVID pozitivní, tak si vás zapíše do databáze a on už vás tam má i přes tu hygienu. A řekne vám, užívejte paralén, pijte hodně tekutin a kdyby vám bylo jako hodně špatně, tak zavolejte rychlou. Tak to je celá léčba. Ale to je špatně. V případě, že by to byl osvícený lékař praktický a je jich čím dál tím víc, protože se zajímají o studie Jiřího Berana, našeho předního imunologa, tak by předepisovali na ten začátek, ale skutečně tam je strašně důležité, aby v případě, že člověk má teplotu, z ničeho nic se začne cítit tak nějak divně blbě, tak v té chvíli nasadit léčivo isoprinosin. Spousta lidí ho má doma dovezený z Polska. Takže to použití tam je jednoznačně jako benefit pro to, aby ta imunita se nabudila na maximum a člověk to zvládl v domácím ošetření tak, aby za 4 dny už byl bez příznaků. Dá se říci, že do 7 dní většina pacientů, které pan doktor Beran léčil,
tak už byla negativní a neměla žádné další vedlejší příznaky COVID. Potom je strašně důležité po prodělaném COVIDu užívat ještě minimálně 14 dní, někdy až 3 týdny, acylpirin. Je to kyselina acetylsilicijová. A ta vlastně zabezpečí, že se vám bude ředit krev a nebudou tam vznikat ty krevní sraženiny. To znamená, někteří lidé mají po prodělání COVIDu nějaké další následné problémy, ke kterým právě vede ta větší srážlivost krve a mohou mít problémy s mrtvičkama, nějaký horší vidění a tak dále a tak dále. Takže tohle to eliminuje obyčejný acylpirin, jo. A potom tady jsou ještě další podpůrné přípravky. Já to vidím tak, že v hodně státech na východ od nás, a je to třeba Japonsko, dokonce se ten preparát používá i v Rusku, tam jich mají teda víc, ale Tomio Okamura jsem dovezl někdy loni na přelomu března a dubna, domluvil jaksi dovoz léčivého přípravku antivirotika, které se jmenuje Favipiravir. Ruská federace už si to vyrábí doma, protože to je generikum po těch 20 letech, co se to používalo v Japonsku a v okolních státech. A je to léčivo, které zabraňuje replikaci viru v těle. To znamená, pokud si to člověk nasadí, tak je studie z Číny, kde se to aplikovalo mnoho a mnoho lidem a zjistili, že v 95% zhruba je člověk vyléčen do 4 dnů. To znamená, je bezpříznakový, je negativní COVID a ten člověk se může daleko rychleji vrátit do pracovního procesu. Nedostává se potom na JIP, nedostává se na ARO, neničí zdravotní systém a nepřetěžuje prostě ty lékaře a tak dále. Takže tohle jsou jednoduché kroky, které vláda měla udělat na samém začátku. A protože dovoz tady těch preparátů, my jsme tady neměli ivermektin minimálně 3 měsíce, byl výpadek. To bylo někdy na podzim. Teda izoprinozin tady nebyl. A ten izoprinozin, když byl výpadek, tak prostě nebyl. Jezdili pro něj lidi do Polska, tam už taky nebyl, tak lékaři z Bulovky si pro něj dokonce jezdili, představte si to, Vladimíre, jezdili si proto do Bratislavy. Ano, tam se vyrábí. Ano. No, co k tomu dodat? Já jsem panu premiérovi říkal, že by bylo vhodné v České republice vybudovat společnost, mohla by být polostátní, polosoukromá, jakkoliv to chce, ale aby měla jasně zabezpečenou garanci odběru léčivých přípravků a byla schopná vyrábět tyto přípravky pro Českou republiku, protože v případě, že je výpadek, tak se tady přestaneme léčit. Podle mě to je jednoznačně bezpečnostní problém. My se tady samozřejmě upínáme, ať se jedná o vakcíny, ať se jedná o léčiva, jak se tady upínáme na západní dodavatele. To samozřejmě je krásný, protože v Německu jsou taky nějaké fabriky, ale my si tady nepokrytecky musíme říct jednu základní věc. Všechny farmaceutické firmy na západ od nás používají suroviny pro své léčivé přípravky, které jsou vyrobeny v Číně. To je dost důležitá informace, protože v případě, že Čína přestane západním farmaceutickým závodům dodávat svoje suroviny, tak oni nebudou mít z čeho vyrábět. Tak to je pro mě novina. To je pro mě, Radku, novina. To jsem nevěděl. No a to je pecka, že jo. Tak teďka, Vladimíre, řekni, jak z toho dál, že jo. Protože z mýho pohledu by bylo skutečně rozumný tady mít českou firmu, která by to vyráběla pro stát. Stát by měl samozřejmě, a jako my si nemůžeme vyrábět ty suroviny, jo? To tady musíme říct, to se nevyplatí ani největším výrobcům na světě. Proto to ty suroviny vyrábí, nebo kupujou je z Číny. Vyrábí se to v Číně, kupujou to v Číně. A ať jsou ty vztahy, jaký jsou, tak my si tady musíme jasně říct, že je to, jak tady vystupují různí poslanci v poslanecké sněmovně a křičí z Číny nikdy nic. To je naprosté pokrytectví, protože všechny farmaceutické firmy to nakupují v té Číně. Jedná se jenom o to, jestli my budeme nakupovat napřímo z Číny a budeme si tady vyrábět ty léčivé přípravky, anebo jestli to budeme skutečně kupovat až
s tou přidanou hodnotou z toho západu. To ano, musí oklikou draze. Vyhodnotit, jak chce. A tady, Radku, tady je hlavně, jsi to pojmenoval. Tady byl hlad, a je pořád hlavní problém. Já to beru z laického hlediska, že když jsem nemocný, tak se chci nejdřív léčit. A až se vyléčím, tak se teda budu vakcinovat, abych už nebyl nemocný. Ale tady se udělalo z té vakcinace zlatý tele a naprosto pan ministr Blatný odmítá ivermektin, odmítá neosin, on říká ivermektin, když to je lék pro koně a takový, ale že tady má nemocnice v Brně u svaté Anny skvělý výsledky a zachraňuje lidské životy. Radku, nepřipadá ti to, že ta vláda ty oběti potřebuje jenom proto a je ráda za ty oběti, za ty umírající lidi, aby nás mohla držet v tom domácím vězení hůř než za protektorátu? No, já jsem z toho velmi, velmi smutný, protože v případě, že lékař odmítá léčit pacienta, i když ví, že by mu to mohl pomoct, tak to je jedna z věcí, která mě neskutečným způsobem, no, já nechci... Irituje, řekneme to takhle. Jo, štve mě to. Ano. A já jsem pana ministra Blatného interpeloval, on mi to vysvětloval, protože prostě my musíme čekat na ten SÚKL, až to někdy schválí. Jenže my se tady pořád odvoláváme na Státní ústav pro kontrolu léčiv. A už vůbec nikoho nezajímá, že ten léčivý přípravek je 20, podle těch přípravků, třeba ten favipiravir z Japonska, ten je 20 let starý, užívalo ho miliony a miliony a miliony lidí, nikdo z toho neumírá a je to léčivo. V případě, že je to léčivo a jsou skutečně za těch 20 let už nějaké relevantní údaje, tak točit se jenom na tom, že to nebylo schváleno pro COVID, je podle mě nesmysl. V případě, že to fungovalo na chřipku a na jiné koronaviry, tak prostě hold, to tady budeme používat, protože to používají ve zbytku světa. A jestli si někdo myslí, že Japonci jsou jako hloupí, tak já si to nemyslím. To by jinak Japonsko nemohlo vypadat tak, jak vypadá. Naprosto perfektně fungující ekonomika a jsou tam chytrý lidi. Takže já si to nemyslím a v případě, že to používá taková spousta lidí, tak jako 10 milionů v České republice jsou úplně jiní lidi, to přece není možný. A to samý říkám, ať se jedná o ivermektin, ten se užíval v Ázii proti parazitům, používal se v Africe a tak dále. A to mě chce někdo říct, že v Indii jako na to umírali lidi. Ne, naopak, zachraňovalo je to od říční slepoty a podobně. Ano. V případě, že někdo otestoval, že to funguje i jako blokátor rozšíření viru v těle, COVID-19, ano, OK, pojďme to používat. Ale tam je v podstatě dávkování nějaký 2 gramy na kilogram váhy člověka, denní dávka, která je naprosto bezpečná. A je to ověřeno možná 40 lety používání toho přípravku. A my tady teďka budeme jako přemýšlet, jestli teda jako to budeme dávat nebo nebudeme dávat, protože ty miliony předtím jako nic neznamená a my si to tady budeme zkoumat znova 10 let. Že to je nesmysl. Je to nesmysl. To je úplný nesmysl. To samý izoprinozin. V případě, že to zabírá na pásový opar, na jiný virový onemocnění a zvyšuje to imunitu. Navíc u toho izoprinozinu, to je zvláštní věc. Já jsem se díval, co to je vlastně za látku, to složení. A představ si, že u dětí tady tu samou látku, sice ne syntetickou, ale přírodní, ale to samé chemické složení produkuje brzlík. Proto děti mají buď minimální příznaky, nebo žádný. Ano. Protože mají brzlík. Brzlík, než se jim ztratí. A ten izoprinozin mají v sobě v těle. Hmm. Ten brzlík ho začne produkovat v případě infekce okamžitě. Hmm. A proto ta imunita u dětí funguje úplně jinak než u dospělých. To je i vlastně důvod, proč je vhodné ten izoprinozin podávat hned na začátku onemocnění. Ve chvíli, kdy se začnu cítit blbě, začnu mít teplotu, no tak si to prostě vemu v tom dávkování, co má vyzkoušené pan imunolog Beran. Ten to dává 4x2 tablety pro dospělého člověka a jako on vyléčil spoustu lidí. Já ti řeknu, Vladimíre, jeden příběh. Jo. Ten je teda teďka z letošního roku, protože uplynul zase rok od toho loňského roku. A já jsem si říkal, že jako ta situace v těch pečovatelských domech nebo v domech s pečovatelskou službou se může změnit a já mám maminku v jednom pečovatelském domě na Vysočině. No a jednoho krásného dne mi zavolala moje sestra, že maminka má teplotu,
co má dělat. Jenže já jsem jí na to už připravil měsíc dopředu a ona jí to začala dávat. A samozřejmě za 4 dny šla na test a už byla negativní. Ale chci ti říct, že v tom domě s petřovatelskou službou to měly úplně všechny ošetřovatelky. Úplně všechny ošetřovatelky plus ještě klienti. Ovšem jediná maminka teda po 4 dnech užívání byla negativní a byla bez příznaků. V 90 letech. Tak ať mi pro Boha nikdo neříká, že to nefunguje ani jako profilaxe. Samozřejmě, že to funguje. Jistě, já věřím taky to profesoru Beranovi a on navíc ještě, on tam dokonce doporučoval, aby si lidi jako zvyšování imunity, tak kromě těch vitaminů samozřejmě, co si jmenoval, tak aby si brali ten izopinosin nebo neosin forte, 500 ráno, 500 večer po dobu 7 dnů, pak 3 týdny vynechali a zase 7 dnů po 500 dvakrát denně a měla by se jim ta imunita při doplňování těch vitaminů natolik zvýšit, že by si dokázalo tělo s tou nákazou toho koronáče poradit. No. Ale hned na začátku, to je důležité říct, na začátku. Hned na začátku. Na množí v těle. Ano, hned na začátku. A proto... Víš, maminka má spoustu jako nemocí, že jo? Má nedomykavost, chlopně a tak dále, to znamená, ty oběhové potíže už u ní jsou, má taky slabou cukrovku, takže z pohledu COVID pacienta je to cílová skupina. Ale i přesto to dala. No jistě, a ještě v tak vysokém věku. Takže jako my jsme na to byli připravení, že jo? Já jsem to měl od praktika napsaný, sestra to měla doma, v případě měla za úkolí každý den měřit, v případě, že za ní přijela a v jeden den prostě měla teplotu už a to už byly všechny ošetřovatelky teda v karanténě, že jo, který tam pracovali, už tam byly jiný ošetřovatelky, tak jí to začala dávat a říkám, za 3 dny tam byly, nebo za 4 dny tam byly na testu, odebrali teda vzorek PCR test a skutečně další den přišla SMSka, že je negativní, takže funguje to. Tak a teďka, protože jsme zašli, vážení přátelé, o 5 minut později, díky těm technickým problémům, tak budeme o pět minut delší zase. Radku, teď by mě zajímal tvůj názor na to, co nejvíc trápí lidi v České republice. Jakmile se někde na mainstreamu, na internetu objeví článek pojednávající o tom zákazu chození mimo obec a ten po katastru obce, anebo přejíždění z okresu do okresu, no tak jsou tam stovky a stovky těch příspěvků. Jak ty se díváš na to, že oni zakazuje, pan Blatný zakázal a vyrozeně řekl, že se to nesmí, aby lidi mohli vzít v pátek děti a nakoupit si, což je dovoleno ještě, a odjet si na chalupu, kde mají vlastní pozemek a s nikým se nevstýkají, jsou tam a nikam nechodí nakupovat. A přesto to zakazuje. Já no, to nechápu, proč. Tohle to jsou už skutečně opatření, které nemají se zdravým rozumem nic společného. Tady ty opatření jenom vyvolávají u většiny populace a právem vyvolávají ty otázky o tom, zda ty opatření mají vůbec nějaký smysl. My jsme tady říkali to řešení léčit od samého začátku, ano, samozřejmě. Ano. Potom i ty lidi. Představ si, že by si zašel k svému praktikovi, on ti předepsal izoprinozin, měl ho doma v případě, že budeš mít potíže, budeš mít pozitivní test, tak to začneš brát a za 4-5 dní, jako máš po. Jo? Ty jsi to prožil, ty víš, jaká to je otrava, prostě 3 neděle se tam v tom plácat bez ničeho vlastně. Ano. Jo? Kdežto takhle by to bylo vyřešený rychlejc. My neléčíme, takže ano. Říkám, léčit, zrušit nesmyslný opatření. Já jsem se pohyboval v různých obchodech a musím ti říct, že prostě to je naprostá hrůza, co tady ta vláda tady způsobila, tady tím chováním. Další věcí, tady se pořád řeší vakcíny, jestli ano nebo ne. Třeba v Srbsku si můžeš vybrat ze všech světových vakcín, kterou si chceš dát, vybereš si termín, můžeš být cizí státní příslušník s mírným příspěvkem, tě naočkujou taky. Je to pro důvěru lidí, ti, kteří se chtějí nechat očkovat, ať se nechají očkovat. Ti, kteří nechtějí, tak samozřejmě mají tu možnost se nenechat očkovat. Tak by to mělo být.
Ano, tak by to mělo být. Pokud ten člověk v tu určitou vakcínu má důvěru, nikdo mu v tom samozřejmě bránit nemůže. U nás je strašnou chybou to, že před očkováním jakoukoliv vakcínou se neudělají testy na protilátky, protože někdo to mohl prodělat bezpříznakově, ani o tom neví, ale je nesmysl očkovat člověka, který má protilátky. Je nesmysl, je skutečně nesmysl zakazovat pohyb člověku, který má protilátky. Protože to, že má protilátky, znamená, že nemoc prodělal a je imunní. A jaká je záruka, že po vakcíně je imunní? Byl si změřit protilátky? Navíc tam může dojít k tomu, že naočkují člověka, který má covid, ale toho to potom může zabít. No ano, přesně tak. Takový názory jsem četl a jsou případy, že po tom očkování ty lidi zemřeli, je jich jako moc těch případů a přibývají po světě, ano. Teďka se teda testují lidi na firmách a já jako jsem pro dobrovolnost naprostou, protože někomu něco přikazovat je skutečně, je to proti mýmu elementárnímu přesvědčení. Ano, proti mýmu taky. Jsou všechno ty musy. Sám dobře ví, že my jsme oba tak nějak dříve narozeni a my bohužel ty totalitní znaky dokážeme rozlišit naprosto perfektně. Spousta mladých lidí to třeba nerozliší. Ale tady nám skutečně roste covidová totalita. Ano, ano. Podporována obrovským způsobem a z ministerstva vnitra. A oni už neví, co mají udělat za opatření, ale ty opatření nemají efektivitu. Pro boha nemají. Pojďme tedy dát praktikům informace, ať mohou léčit od samého začátku. Uvolní se nám jipky, můžeme skutečně znovu otevřít ekonomiku a můžeme zase začít pracovat, protože já si nedokážu představit, že bych byl jako 3/4 roku doma a nemohl nic dělat. Stát mi to zakazoval a dával mi almužnu jenom, abych přežil, ale firmu už z toho nezachráním. To je pro mě naprosto nepřijatelný. Tady spousta lidí budovali firmy desítky let a stát jim to spláchl do hajzlu. Ano, za rok. Za rok jim to spláchnu do hajzlu. Máš naprosto pravdu. To je naprosto neuvěřitelná situace. Ano. Takže pojďme léčit. Tak a poslední, no tak už budeme mít na tu přestávku čas, tak by mě jenom, po přestávce se k tomu vrátíme ještě. Já mám ještě jeden dotaz. Teď bych chtěl jenom úplně v krátkosti na závěr té první hodinky říct, zeptat se na jednu věc. Radku, jakým způsobem teď probíhá jednání ve sněmovně, když se tam objevují lidi, kteří nechtějí poslouchat nařízení? My všichni posloucháme nařízení. Od toho tady jsou, to bychom nemohli jezdit 60 přes obec, ale 120. Jezdili bychom na červenou, kdybychom to nerespektovali. Já jsem byl totiž dneska pobouřený, že se kvůli poslancům Volnému a Bojkovi za 30 000 korun z mých daní staví plexisklová ohrádka, když nechtějí si dát ten hadr na tu pusu jako každý jiný. Tak já jsem to tam zatím neviděl. Samozřejmě všichni víme, že dneska to tam instalovali. Jo, tak to jsem nezachytil, dneska jsem v jednací síni nebyl, ale no, co k tomu dodat? Já samozřejmě nejsem zastáncem roušek, ale vzhledem k tomu, že jsme tam měli jedno úmrtí, ano, ano. Pan Ventruba nás opustil, bohužel zemřel na covid. Já skutečně nehodlám být tak arrogantní, že bych jaksi nechránil kolegy, takže já tam tu roušku strpím. Sice se zatnutýma zubama, ale strpím to. Já taky se zatnutýma zubama, ano. Teď pokud už máme nějaké testování, já se skutečně nechávám testovat dobrovolně, když mi to nedělá žádnou radost. Tak vzhledem k tomu, že tam máme kolegy, který jaksi věkově i nějakýma anamnézama by mohly mít těžký případy a musím říct, že třeba Honza Birke měl hodně těžký příběh, tak říkám, já jsem schopen proto, abych neohrozil kolegy, tak jsem schopen se v té práci otestovat, tak jak to vychází, ale je to dobrovolné, je to na mém přesvědčení a protože já je skutečně nechci arrogantně ohražovat, tak strpím i tady to, že prostě si udělám samotest. Jo? Není to nic hroznýho prostě, buď to jsou plivací, nebo jsou prostě ty z kraje nosu, jo, takže mě to nedělá problém si plivnout prostě do toho a chvilku počkat, jak se to vybarví, ale říkám, je to o tom, že se nechci chovat arrogantně
a bezohledně ke svým kolegům. Tak dámy a pánové, posluchači vážení a posluchačky, to bylo první hodinka povídání s panem poslancem za SPD Radkem Kotenem. Radku, zůstaň připojený. Vy můžete už teď psát dotazy SMS-kami na telefonní číslo 731 720 756 a samozřejmě na totéž číslo redakčního telefonu v 2020 můžete volat i přímo do vysílání. Radku, já se budu ve 2020 těšit zase na slyšenou, ano? OK, taky se těším. Je po přestávce a já volám Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Jo, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. Tak a než dám prostor vám, vážení posluchači, protože už jsou tady nějaké SMSky, mám ještě jeden dotaz. Radku, co říkáš na to, že vláda, kyjevská vláda na Ukrajině, chce ve Lvově pojmenovat stadion po Stěpanu Banderovi? No, já už jsem to zažil ve sněmovně, si myslím, v roce 2019, někdy v tom předvánočním čase, kdy Pavel Žáček z ODS se bavil o banderovcích jako o hrdiny. Pavel Žáček je historik, je to poměrně dělal na ústru, nicméně tady toho jeho vyjádření, který zaznělo na mikrofon ve sněmovně, mě poměrně značně překvapilo. Hmm. Já totiž stále mám v živé paměti ty zvěrstva, který prováděli banderovci tady ve střední Evropě během a na konci druhé světové války. Že vyřezávali těhotným ženám plody z břicha, dávali jim tam cihly a podobně, takže těch 350 tisíc obětí, který po nich zbylo, mně to připadá naprosto nepřijatelný a jestli tohle to se děje, tak to je skutečně návrat neskutečný ideologie nacistický zase zpátky prostě. Zase je to tady. A tohle to chce, tahle ta země chce jít do Evropské unie. Takže čím dřív my z té Evropské unie vypadneme, tím líp. Tak. Já bych to parafrázoval, jestli můžu nepatrně tady to plnit. Jo. No. Ono, Jarda Foldyna to včera dával na Facebook, měli nějaké jednání zahraničního výboru a, nebo nějakého jiného výboru a tam měli nějakou harmonizaci práva EU a u nás. A v podstatě to merito věci, co Evropská unie chce prosadit a chce uzákonit, tak aby kdokoliv z těch LGBTQ menšin, to znamená, jak Jarda Foldyna říká, jaksi deviací, tak pokud prokážeš, že máš nějakou deviaci, tak dostaneš, prosím tě, jako dobrou práci. Hmm. Musí tě zaměstnat zaměstnavatel, jo? Bude to taková ta pozitivní diskriminace. To znamená, tak. Kdokoliv se prohlásí, že je jakkoliv deviantní, tak má vlastně jakoby předem umetenou cestičku, aby jako Evropská unie to zdůvodňuje tak, že teda musíme dát jakoby touhle pozitivní diskriminací jako říct, že nám nic takového nevadí. No, v takovýhle Evropské unie já opravdu nechci bejt. Já taky ne. Přesně tak. Tak, já tady mám první SMS-ku vemu. Dobrý večer, pánové. Chci se zeptat na nové informace k Istanbulské úmluvě. Bude se schvalovat, nebo bude parlamentem odmítnuta? Zdraví Jana z Jižních Čech. No, v této době se v podstatě projednávají jenom zákony, které jsou v podstatě ve stavu legislativní nouze. Předseda sněmovny vyhlásil opět na další měsíc stav legislativní nouze. Hmm. Takže se budou projednávat zákony, které jsou jakkoliv spojeny s krizí, s covidem, se sociálními dávkami a tak dále. Nevím, kdo by chtěl tedy prolobovat zase projednání tohoto zákona, ale já za SPD můžu naprosto 100% říct, že my jsme jednoznačně proti těmto úmluvám a přes nás takový zákon skutečně, jako my proto nikdy hlasovat nebudeme. My na to máme jednoznačný názor a nikdo nás nepřesvědčí. Já už jsem se o tom bavil s jinými poslanci SPD a Tomio nám tady říká, že pravděpodobně se na to projednávání v tomto volebním období už asi nedostane čas. Nebude čas.
Uvidíme. Vysoce pravděpodobně ano, protože ten legislativní proces je přece jenom poměrně náročný. Jsou tam ty lhůty na projednání ve výborech, že jo, mezi prvním, druhým čtením, potom třetí čtení, senát, prezident. Já si myslím, že se to nedostane. Tak já bych si to taky přál a když už bych si to přál, tak bych byl, a když už by se to dostalo na to jednání, tak bych si přál, aby to sněmovna odmítla. Minulá sněmovna Slovenské republiky, Slovenská národní rada, to dvakrát odmítla, Istanbulskou úmluvu, dvakrát. Paní prezidentka Čaputová to opět dala do hry, takže já jsem zvědav, jak se k tomu postaví tato slovenská reprezentace, která v podstatě je před rozpadem, protože zásluhou ruského Sputniku se kývá nad panem premiérem Matovičem židle. To by mě zajímalo, Radku, na tvůj názor, proč tak nenávidí ten Sputnik, když ho prodává Sputnik do 70 států světa a dokonce se ve spolupráci s ruskou stranou už dělá fabrika nebo staví fabrika nebo připravuje na výrobu Sputniku v Německu. No to je přesně to, co jsem ti, Vladimíre, říkal. Pokud to bude ze západního Německa, tak to bude v pořádku. Ale no, pokud by to měla Ruská federace prodávat za 10 dolarů napřímo, tak už je to špatně, protože z té německé fabriky to bude za 20 dolarů. Je to tak jako s plynem. A ano, to taky ano. Málo kdo ví, že ruský plyn jde přes nás, ale my ho účtujou, nám ho Němci zase s přirážkou. To takhle no, to fungovalo u nás dřív, naše vlády. Máme tady energetické firmy, které jsme nechali zprivatizovat českými firmami, no tak hold prostě platíme do Německa, no tak to je nastavený, bohužel. My jsme samozřejmě proti takovým prodejům, ale vidíš, jak to dopadlo. Další dotaz píše paní Jarmila. Dobrý den, pane poslanče, hrozí nám opravdu, že zvítězí STAN z Piráty a bude premiérem onen odredovaný Bartoš? Píše paní Jarmila z Prahy. Ptá se tedy. Jak to vidíš? Já to vidím to v několika rovinách, tady ty věci. Samozřejmě pan Bartoš dělá všechno pro to, aby prefabrikoval průzkumy veřejných mínění, aby říkal, že bude premiérem, aby říkal, včera dokonce byla reportáž na televizi Nova, jako jestli bude běhat s ochránkou nebo bez ochránky a tak dále. Tak to už v podstatě je hotová věc, teda pokud by to mělo záležet na těch médiích, ale já doufám, že zvítězí nějakým způsobem zdravý rozum, i když co se týká lidí, kteří mají čerstvé volební právo a nemají žádnou životní zkušenost, tam se obávám, že bude určitý nárůst těch lidí. Na druhou stranu to spojení ze STAN je naprosto bizarní. I když ty teze neomarxistické propagují obě strany, ale každá jiným způsobem. A já si myslím, že skutečně v tomto volebním období, které bude po volbách v říjnu, se bude lámat chleba. V případě, že lidi se vykašlou na to a nepůjdou k volbám a nebudou skutečně volit rozumně a nebudou volit takovou stranu, která tady je schopná udržet bezpečnost a udržet zdravý rozum v České republice, tak se obávám, že se budeme řítit do nějakého pekla, doslova do písmene. Ano, já se to taky obávám. Je to skutečně na voličích a doufám, že voliči budou rozumní a neprohospodaří hlasy tak, že by je dávali marginálním stranám, u kterých si myslí, že budou mít 30%, ale oni budou mít 1,5 nebo 2%. Bohužel může to oslabit i SPD. Ano. Takové neuvážené činy. Znova to opakuju, protože opakování matka moudrosti. Strany, které neměly ani 1,5%, byla tam jedna jediná strana a to byla ta strana, která si ukradla to ANO, tak to získalo přes 1,5%, tedy státní příspěvek, nakonec ho museli vracet, protože soud rozhodl, že to byla nekalá soutěž. Tak tyto strany, které nedostaly ani ten státní příspěvek, natož aby se dostali do sněmovny, odebrali
hlasy vlastenecké straně, jediné, která tam je, teda, která se tam dostala od tady SPD, ve výši 7%. Umím si představit, kolik by procent, jak by na tom byla, co se týče počtu mandátů SPD, kdyby těchto 7% zahozených hlasů, který z velké většiny, podle Dontovy metody, připadly právě Andreji Babišovi, tak kdyby měli vlastenci, tak by těch mandátů bylo mnohem víc a byla tam mnohem větší síla, ne? No, tak ono tady vzniká samozřejmě vždycky před těma volbama vznikne několik účelových uskupení, ať už se jedná přísaha. My se můžeme podívat i na ty strany, které tady existovaly před rokem zhruba, nebo před půl rokem, dejme tomu, při krajských volbách, protože ty samozřejmě se do krajských zastupitelstev nedostaly. Některé ty strany měly 1,5, 2%, 3%, některé třeba 0,2%. No a pokud lidé skutečně budou neuvážliví a nahážou to těm stranám, tak to dopadne v podstatě stejně jak přes kopírák, protože ty preference se nějak významně nemění a bohužel ta vlastenecká scéna se tím jedině oslabí. Bohužel. Jediný výsledek, jaký to bude mít, ale samozřejmě všechny tady ty projekty jsou zakládány účelově. Stejný ano. Program, ale prostě jiní lidé. No, vidíme, jak to dopadne. Doufám, že snad, lidi o tom budou přemýšlet i v širším kontextu. Snad budou Češi rozumní. Tak, teďka nemám zajímavý dotaz. Dobrý den, parádní pořad. Chci se zeptat pana Radka Kotena. V práci za mnou přišli, že se musím nechat testovat a já se nenechám, protože mi to je odporný a bojím se o své zdraví. Chci se odvolat na ústavu a základní listinu práv, kde je dáno, že mohu odmítnout jakýkoliv zákrok v oblasti péče, který je proti mé vůli. Mají právo mě vyhodit z práce? Jsem ochoten s tím jít i k soudu. Mám právo to popřípadě vyhrát, nebo právo ne, ale možnost? Jak se mám, prosím vás, bránit? Děkuji za odpověď. Tomáš z Plzně. No, to je přesně ten případ, kdy samozřejmě ten pandemický zákon a ta opatření, které vláda přijímá, tak jsou jaksi za hranicí ústavnosti. My jsme na to poukazovali, samozřejmě pro pandemický zákon jsme nehlasovali, ale bohužel ta situace je natolik vyhrocená, že se obávám, že ti zaměstnavatelé se budou chovat podle nějakého obecného nebo obecně deklarovaného výkladu, který jak si vykládá ministerstvo zdravotnictví, eventuálně ministerstvo vnitra, nebo ministerstvo průmyslu a obchodu, kde je pan Havlíček. Takže tady se to skutečně prolíná přes několik ministerstev a teďka je otázka, jaký právník to dostane, protože já, i když bych strašně moc chtěl věřit v to, že Česká republika je ještě právním státem, tak by tady nesměly vznikat rozsudky, jako například Walter Kraft, Jardy Foldiny, asistent, kterého tady v podstatě zapravdu odsoudili k nějaké pokutě a ten se teda bude odvolávat. Takže skutečně záleží na tom, jaký to dostane soudce a jako předjímat rozhodnutí soudu se opravdu neodvažuju, protože jsou to, nebo je to instituce, kde skutečně je na jednu věc možné mít několik právních náhledů a naprosto protichůdné. Já to znám, ano, je to tak. Já teda mám velmi kritický pohled na naše soudnictví, protože některé ty výnosy těch soudů jsou naprosto, řekl bych, úplně nepochopitelné i z lidského hlediska, nejenom zpráva. Na jedné straně tady odsoudí na 2 roky člověka, který si ukradne asi za 400 čokoládu v obchodáku, nějaký bezdomovec, jenom proto, že je nouzový stav, a na druhou stranu na stejnou dobu odsoudí migranta, který znásilnil 15-letou holku a ještě ji u toho okradl, tedy loupežné přepadení s ublížením na zdraví. Tak to je opravdu podivné rozsudky, že jo?
Ty rozsudky jsou bohužel poplatné lidskoprávním organizacím v České republice napojené na neziskové organizace. Ano, je to tak. My jsme jako SPD podali, já jsem to podával osobně, podali jsme novelu zákona občanského zákoníku, aby spolky, které mají tady ty neziskové organizace, které mají jaksi příjem ze zahraničí vyšší jak 5000 euro, tak aby tu částku museli mít na transparentním účtu. To bohužel poslaneckou sněmovnou neprošlo a je to chyba, protože to je vlastně, oni tady dělají politiku, ale nemají absolutně žádnou kontrolu, jednak jak my máme kontrolu politických stran, tak to oni vůbec nemají. A za druhé ani občan neví, jak se nakládá s těmi penězmi, s kterými oni hospodaří. A vzhledem k tomu, že dostávají mnohdy peníze z veřejných rozpočtů, protože pan Hamáček to štědře subvencuje i z rozpočtu ministerstva vnitra. No to je takhle schovaný v různých kapitolách, různých ministerstev a postupně pod nějakým pohlibým účelem se to posílá těm neziskovkám a tedy potom dělají jaksi vnitřní subverzi a vlastně rozkládají náš stát za peníze našeho státu a našich daňových poplatníků. Pro mě to je naprosto nepřijatelné. Tak. A takhle se to tady děje. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kotene a posluchači, Martin Praha. Já jsem tenhle ten týden nestihl teda Tomia v pořadu, abych se ho zeptal, jestli by teda jako SPD nemohlo ozvučit ve sněmovně Great Reset, jo. Někdo možná se tomu ještě do dneška směje, ale Tomio říkal, že ta vláda je neschopná jako ty opatření a všechno, ale já bych naopak řekl, že je jako velmi schopná, protože jde přesně podle toho, co je v plánu toho Great Resetu. Jo. A já bych vás chtěl poprosit, pane Kotane, jestli byste si třeba poslechnul tady z archivu Zdeňka, který vlastně o tom Great Resetu mluví a druhý díl je akční plán Great Reset, jo, a je to citovaný vlastně z oficiálních zdrojů, jo, a není to teda žádná vůbec sranda, jo. A navíc nám to dal i pan Havlíček, že jo, mega ministr dát v přenosu, když za ním byla kniha jako COVID-19 Great Reset, takže to byl nějaký vzkaz pro někoho, jo, nevíme komu, že jo. Takže jestli by tohle to prostě nešlo, protože to je taková prasárna, že to se prostě nedá jako nějak ani popsat. Jo? No, nikdo by tomu nevěřil prostě. Jo? Mělo by se to ve sněmovně rozvířit takhle. Tak, mělo by se prostě opravdu do toho šlápnout a ten Great Reset prostě ozvučit a já si stoprocentně jsem jistý, že tyhle ty vládní představitelé přesně vědí, o co jde a zvlášť teda pan Havlíček a ostatní, jo. Především pan Aspen Hamáček ví přesně, o co jde. Samozřejmě, tak ano, tak ona jich je většina v Aspenu, že jo, takže to oni mají jedno společného jako činitele, jo, takže to je jasný, jo. No. Takže necháme tak pana Kotena, aby odpověděl, no? Ano, děkuju. Hezký večer, nashledanou. No já pokud se k tomu mám vyjádřit, tak bohužel všechny ty parametry toho velkého resetu se tady dějí, protože to dlouhodobé, ta dlouhodobá suspenze ekonomiky, že vlastně malí a střední podnikatelé mají zakázáno podnikat, ti hoteliáři nemohou ubytovávat a samozřejmě energie všechno musí platit. Ale ty subvence od státu jsou pouze na to, aby jako přežili fyzicky, ale nikoli podnikatelsky. Tak to je pro mě natolik jaksi výrazný signál, že něco není v pořádku, protože vláda ignoruje léčbu pacientů. Jenom si stěžuje, že jsou všichni na covidových jednotkách a jak jsou všichni přetížení. Ještě jednou bych to zopakoval. V případě, že vláda to bude chtět vyřešit, tak to vyřeší, protože pan Beran, podle mých informací, byl osobně za premiér. Rozmluvil mu to pan Primula a ještě další, tam, co se motali kolem dokola, a prostě to pokračuje pořád po vyjetý cestě. A tady už se jako skupují hotely pod cenou, teď se budou skupovat zimní střediska pod cenou, a někdo to bude kupovat. A já se skutečně bojím toho, že v některých těch střediscích, no tak tam, kde to sousedí s Německem a podobně, tak tam si s tím poradí němečtí podnikatelé. Ale co bude tady v centrech velkých měst a tak dále, tak se obávám, že to skoupí nějaký zahraniční investor, ty hotely. No a pak sem budou ubytováváni občani Spolkové republiky Německo, ovšem pouze s cestovním pasem Spolkové republiky Německo, ale s původem
někde úplně na jiném kontinentu. Takže toho já se obávám. A byla by to poměrně elegantní, bylo by to elegantní řešení pro německou stranu, jak se zbavit lidí, kterým tam dělají naprosto neuvěřitelný nepořádek. A zapadalo by to i do toho konceptu, který jste tady jmenoval. Myslím si, že už skutečně není čas na to čekat s léčbou a doufám, že i díky tady tomu pořadu se víc lidí dozvědělo, jakým způsobem se má chránit a jakým způsobem se má vypořádat s covidem. Nejenom prostě pasivně čekat a jako jestli se dostanu teda na jednotku intenzivní péče nebo ne, ale prostě něco udělat sám pro to, abych se tam nedostal. To je strašně důležité a ty praktici skutečně musí začít léčit od samého prvopočátku. A ti lidé musí být informovaní, ale v tomto ministerstvo zdravotnictví naprosto selhává. Naprosto fatálně selhává. A jenom se vymlouvá, že jedny vakcíny nejsou otestované a léky nejsou otestované. A ono jim je úplně jedno, že se to užívá 20 až 50 let na celém světě. No tak pro boha, proč ti lidi to teda vyrábí, když to teda jako je k ničemu? Jo? Já tomu fakt nerozumím. A jestli teda na to neumírá jako 90% těch lidí, kteří si ten přípravek vezmou, tak já jako si nemyslím, že by to tak bylo. No tak asi už to je vyzkoušený za tu dobu, nebo jestli mě pan Havlíček tvrdí, že to není vyzkoušený, nebo že to musí být vyzkoušený zrovna na tohle. No dobře, no tak budeme mít tedy sekundární jako výsledek při podání ivermektinu, že teda jaksi pacient bude odčerven. Ale v případě, že mu to má zachránit život, tak ať mu to dají. Teď už opravdu Brně s tím léčí s tím různě na Slovensku, tak jako proč ne? No ale poslouchej, co je tady za dotaz. Přesně k tomuhle tématu. Já to přečtu. Zdravím, dnes vyšla zpráva, že v nemocnici v Krnově nasadili ivermektin tak, že polovině pacientů, co chtějí, dají lék, tedy ivermektin, a polovině placebo. Není to na kriminál, ptá se Milan Pavel. No, muselo by to být samozřejmě s informovaným souhlasem pacientů, to znamená, že by jim sdělili, že jsou součástí studie. Tak, ano, takhle probíhají klinické zkoušky. Ano. V případě, že tam není informovaný souhlas, tak to bych viděl opravdu hodně špatně. A dá se říct, že samozřejmě i ti pacienti s placebem se mohou zlepšit, protože vůle tvá a víra tě uzdraví. Mm-hmm. Takže i samozřejmě ten placebo efekt se tam může projevit, ale já jenom nechápu, proč tady jako pořád nad tím laborujeme. Já vím, že by lidé chtěli mít výsledky, lékaři by chtěli mít výsledky skutečně nějak podložené, asi to je cesta. Nicméně, myslím si, že primárně je jako poslání lékaře zachraňovat život. Přesně tak a náhle zkoumání. Máme tady telefon a dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kotene. Tady posluchač Petr Kravaře. Pár krátkých otázek, jenom takových připomínek. Jak vás poslouchám, vy se tomu divíte, já se tomu divím, myslím si, že to je všem už úplně jasný, jako tohle to není už hloupost nebo neznalost, je to už prostě, to je úmysl, to je naprostý úmysl, kteří tyto lidé dělají s naprostým vědomím, oni vědí dobře, co dělají, nejsou to žádní hlupáci. A já se ptám, když vláda takhle, to, co jste řekl na začátku toho pořadu, porušuje ten zákon a tady ty zákony vlastně těmi nařízeními obcházejí to různě a tak dále, kam až to může dojít? Vlastně tady vzniká otázka, že oni už můžou prakticky úplně všechno, jako. Kdyby zítra řekli, choďte po uších prostě, tak to nařídějí, jestli na to zákon nebo nějakou výhlášku a prostě se to bude hlídat na ulicích a bude se to dodržovat, jo? Druhá věc, slyšíme se? Ano, posloucháme. Ano. Chtěl jsem to k tomu vašemu začátku, když jste tam mluvil o těch vitaminech D-čku, C-čku samozřejmě a tom zinku. Poslouchám dost často pana Igora Bukovského, doktora Slováka, jestli ho znáte, určitě ho možná znáte, má takový příspěvky na YouTube a vyjadřuje se z medicínského hlediska. Teď mě docela šokovalo jeho prohlášení o tom, že docela u toho covidu je i dost nebezpečná fruktóza. Jo? To znamená, že není to příznivý faktor pití různých ovocných šťáv a těchto těch nasycených
fruktózových doplňků stravy a podobně, jo, cucavé bonbony, fruktózové a tak dále, že to hodně ovlivňuje to, že ten covid se mu potom víc daří v tom těle, protože ta fruktóza zapříčinuje nebo podporuje zánětlivost a není to úplně dobrý, takže to s tím, to by bylo k tomu. Pak 2.3.2021 Dan Vávra si poslal do svého pořadu Arona Ginsbergera. Je to člověk, který provozuje na Starém městě v Praze, nebo provozoval koše restauraci, ale protože mu ji samozřejmě zavřeli, je to člověk hodně podnikavý, jeho manželka dělá lékařku v hematologickém centru, nebo někde, teď bych nechci lhát, ale dělá lékařku. A tenhle ten člověk, protože se pustil do toho koronaviru, tak začal testovat roušky. Doporučuji všem posluchačům podívat se, jmenuje se to, myslím, Kotelna 7, z 2.3. Dan Vávra, a tam popisuje ty praktiky, které se tady prostě dějou a děli s testováním roušek, s vydáváním certifikátů, že si podnikatel nakoupí stroj, vytiskne 20 roušek, nechá na to udělat certifikaci a pak už tam stojí kamiony z Číny, tam se jenom natisknou ty Cčka a už to frčí po celé republice. Ty ceny, nakoupí to za 25, prodá to státu za 95, nedávno se objevilo na CNN pořad o tom, že já to jsem byl docela překvapený, že... Já bych vás poprosil o stručnost, protože tady je hodně lidí, kteří by se chtěli vyjádřit. O tom, že jsme světová velmoc v nanotechnologii, jo, a tam se profesor v nějaké ty fakulty vyjadřoval, že ty nanoroušky byly schopni vyrobit za jednu korunu, šli s tím za premiérem, oni to odmítli, prostě vláda. Jo. Tady už prostě se nedělá nic, máte pravdu, pánové, nedělá se tady nic pro to, aby se tady prostě vytvářel nějaký bojový plán nebo nějaká cesta, jak z toho ven, ale tady se snad možná i úmyslně udržuje v nějakém tomhle tom stavu, protože to už není normální. Děkuju vám moc, já vím, že to bylo dlouhý, ale ještě bych toho měl, ale dám prostor. Hezký večer. Díky, naschle. Děkuji, já začnu teda od začátku. V podstatě toho pana profesora sleduju, ne teda úplně stoprocentně, ale různý ty metody, které on tam říká, tak jsou samozřejmě funkční. Co se týká těch fruktózových věcí a obecně braní nějakého cukru a sacharidů při nemoci COVID-19 je kontraproduktivní, protože cukr a fruktózový sirupy a tak dále překyselují organismus. A samozřejmě všem virům a všem bakteriím ty se na tom pasou přímo, na tom překyselém organismu. Takže tam je nutný dodržovat i acidobasickou rovnováhu v těle. To znamená pít hlavně tady nějaký ten zelený čaj nebo vodu čistou nejlépe a dodržovat ten pitný režim tak, aby tělo mělo v době toho covidu skutečně dostatek tekutiny a bylo schopné odbourávat vlastně veškeré ty škodliviny z těla, aby to odcházelo. Co se týká těch nanoroušek, tak samozřejmě já jsem to sledoval. Je tady spousta firem, která vyrábí perfektní buď polomasky nebo calomasky, jak pro bezpečnostní sbory, tak pro první linii, ať už jsou to zdravotníci a nebo pracovníci v některých exponovaných provozech. Tyto výrobky, já jsem měl možnost vyzkoušet všechny, jsou daleko lepší než jakýkoliv čínský výrobek, ale to je skutečně o několik tříd. Je závod v Přelouči, který vyrábí perfektní masky, které mohou používat všechny bezpečnostní sbory, mají magnetické klipy a hlavně úroveň CO2. Jsou tam obrovské, nebo ne obrovské, ale jaksi filtry s obrovskou filtrační schopností proti různým látkám. A vlastně hladina CO2 je strašně nízká tady přes ty poloobličejové masky, takže ani člověk se v tom neunaví podobně jako třeba v tom respirátoru, který nemá výdechový ventilek, tak takhle se v tom netrpí. Jo. Takže i plzeňská firma vyrábí perfektní polomasky, které se dobře nosí, například zdravotnický personál to používá, je s tím maximálně spokojen. Takže my tady máme spoustu firem, včetně tedy těch výrobců nanoroušek, a ve mně to skutečně vyvolává to samé, co ve vás, že někdo se na tom potřebuje napakovat a jakékoliv utrpení lidí je mu úplně, úplně někde na posledním místě. My to vidíme v SPD jinak, my chceme problém vyřešit, chceme ho vyřešit co nejdříve, ale ta vláda skutečně si dělá ty opatření, jak chce, neposlouchá, můžete interpelovat, jak chcete, můžete prostě...
jim říkat řešení, ale oni mají vždycky výmluvu. Já mám ty interpelace u mě na facebookovém profilu a tam přesně vidíte, kdy se pan ministr zdravotnictví vymlouvá. Nevím, jestli to je z neznalosti, nebo jestli prostě chce chránit Státní ústav pro kontrolu léčiv. Z mého pohledu je například špatně, že ten favipiravir je schválen pro experimentální použití v nemocnici. Jenže on funguje na lehčí případy. To je napsané přímo už i od toho výrobce. A to se ví prostě od samého začátku pandemie. A oni místo, aby to těm lidem dávali prostě přes praktiky, když mají první příznaky, no tak jim to dávají, až se dostanou do těžkého stavu, tak teprve to řeší, až je polovina plic pryč, nebo 70% pryč plic. To je ale nesmysl. A jestli takhle k tomu bude Státní ústav pro kontrolu léčiv přistupovat, anebo se bude vymlouvat na Evropskou lékovou agenturu, no tak, tak to je prostě špatně. Tak jsme tady teda kolonie, jsme tady idioti a ten úřad tady vůbec nemusí být. Prostě nemusí, protože je nefunkční. Jako nic nevyřeší. Jestli to nebyl schopný schválit za rok pro léčbu pacientů s covidem, jako celoplošnou, ale jenom pro nějakou experimentální léčbu na několika klinikách, tak to je za mě skutečně špatně. A jenom to začíná vyvolávat dojem toho, co vy jste tady popsal v tom dotazu. Jo? Za mě jako to tak vypadá. To je všechno. Tak tady jenom přečtu. Zdravím vás, pane Kapale, i našeho skvělého pana poslance Radka Kotena, píše Olga Králová z Dobronína. To znamená, to nebyl dotaz, takže paní Olgo, zdravím. Zdravíme vás, ano, já přečtu další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale a pane Kotene, jak dlouho teď platí zbrojní průkaz? 5 nebo 10 let? Byly u toho nějaké zmatky? Děkuji za odpověď, Honza ze Šumavy. Tak zbrojní průkaz platí 10 let s tím, že během 5 let by si měl dojít uživatel k lékaři. Byla to taková úlitba, aby se koza v Bruselu nažrala a vlk zůstal celý. Takže tak. Po 5 letech musím mít k lékaři teda. No. Ano, ano. Bylo to přijato v tomto smyslu i kvůli tomu, že tady máme početnou mysliveckou komunitu. A samozřejmě Evropská unie by byla naprosto nekompromisní, ale my jsme to vyřešili tímto způsobem, že vlastně jenom ten člověk si dojde k lékaři a nemusí nic dělat se zbrojním průkazem, aby s tím nebyl zatěžován. Jasně. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Prosím, mohl by pan Koten zopakovat postup nasazení izoprinosinu při příznacích toho Prevíta? Maminka kamarádky je dáma v letech a teď za ní nemohu. A kdyby se nakazila, tak by skončila v nemocnici. Tak aby věděla, kdy izoprinosin nasadit a kolik. Velký dík, Jana. Pan profesor Beran, když si dáte vyhledat na internetu izoprinosin dávkování, profesor Beran, tak na vás vyjede krásný PDF dokument, kde je teda doporučení pro praktické lékaře. To pan Beran zpracoval naprosto perfektně. Je tam zpracovaná i profilaxe. To dávkování 4x2 tablety, to je vlastně už léčebná dávka, která se zapíjí hodně vodou a používá se to vlastně ve chvíli, kdy člověk naběhne mu teplota, já nevím, 37,4, 37,6 nebo něco takového a začne se cítit tak nějak divně blbě, neobvykle. To je v podstatě přesně ta chvíle, jako začne prostě se cítit jako malátný, slabý. Ono u každého to může být nepatrně jiný, ale ve chvíli, kdy to je ve spojitosti s teplotou, taková ta únava z ničeho nic, na vás padne deka, tak to je přesně ten okamžik, kdy se to má nasadit. Ale znova pro paní Janu, podívat se na internet, na stránky profesora Berana, tam to je přesně popsané, takhle by to... Google to najde, myslím, jako první nebo druhý odkaz. Okay. Je to v podstatě PDF dokument, vlastně léčebný postup pro praktiky COVID-19 izoprinosinem. A najde vám to vlastně tady ten dokument. Tady mám jedno varování. Dobrý večer. Tak jen u toho izoprinosinu, groprinosinu a neosinu, pozor u dnářů. Tedy ne u zednářů, ale u lidí nemocných dnou, protože váže ten lék na to kyselinu močovou a může vyvolat dnový záchvat. I ti Poláci to uvádějí v příbalovém letáku. Tedy souběžně s léky na snižování kyseliny močové nebo jiná cesta, i tam i ta je.
jinak absolutní souhlas mimo odmítání roušek. Děcko a zinek funguje, ještě dobře doplnit K2 a MK7. Zdraví Petr z Dětkase. Samozřejmě ty pacienti, kteří mají nějaké další léky a užívají nějaké léky, batlák a další, tak u toho isoprinizonu v tom příbalovém letáku, nebo lidé, kteří mají například imunosupresiva, berou, protože mají transplantované orgány, tak tam je skutečně nutná porada s lékařem, protože by jim to mohlo odmítnout ten orgán. Jo. Takže je skutečně potřeba s tím opatrně číst si příbalový leták. A tam je to napsáno. Vyplatí se opravdu číst si příbalové letáky u všech těch preparátů, které užíváte, aby to nevyvolalo nějakou nežádoucí interakci s jinými léčivy, které berete. Já v podstatě vím, co maminka bere. Ta bere jeden lék na tlak a já nevím, nějaký dva léky ráno, dva léky večer, naředění krve a tak dále. Takže při té anamnéze, kterou ona má a že má slabý srdíčko, tak v podstatě to byla jediná neinvazivní cesta, jakým způsobem jí z toho dostat. A naprosto jednoduchá a přirozená. Nedokážu si představit, že by jí z toho potom dostávali někde v nemocnici, až by byla ve špatném stavu, to by bylo špatně. Takže i proto jsme se sestrou přistoupili k tomuto řešení a dá se říct, že sestra za ní celou dobu chodila, chránila se respirátorem, ale nedostala to, ale jako sestra to pravděpodobně měla asi před 4 nebo 5 měsíci, kdy teda 3 neděle byla úplně vyřízená, takže sice než se na ní dostal test, tak už byla negativní, ale tak to prostě tady v té republice je, takhle my tu žijeme. My tady testujeme lidi po 14 dnech na covid, když jsou 14 dní nemocní, protože je prostě fronta, no a oni už ten covid nemají, že jo? Jasně. Takhle to tady je. Tak dobrý večer, další dotaz. Dobrý večer, pánové, neví náhodou pan Koten, co to kutí na to v lesích, když je v bezpečnostním výboru? Jak o tom mluvil Ivánek, to má paní Věra z Kutné Hory na mysli Ivana Kratochvíla. Pevné zdraví oběma, Věra z Kutné Hory. Tak jestli o tom něco nevíš? Já nevím, protože tady to je spíš záležitost braného výboru. To je Radovan Vích, ano. Nějaké cvičení, tak je to spíš otázka na Radka Vícha. Já zatím nemám nějaké signály, že by se tady měly pohybovat vojska, ale může to být jinak. Já mám taky v plánu se domluvit s Radovanem Víchem a tak tam bych se na to taky sám ptal. Tak jdeme teďka další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Chtěla bych vám jenom říct, že jsem zaslechla v pořadu paní Bobošíkové, nevím, jestli to byl starší, protože mi to naskočilo na YouTube náhodou, ale co mě utkylo v paměti, že tam řekla, že léková agentura kritizovala tam velice postup tady těch našich liknavců ke schválení jako léku a řekla, že léková agentura sídlící v Německu 400 léků musela po schválení následně stáhnout trhu. Tak prosím pěkně, kdo se upíná jako k lékové agentuře, jako a opírá se jenom o její dobrozdání, tak si myslím, že v tom případě by se měl hluboce zamyslet a toto znat. A myslím si, že ministr zdravotnictví by toto měl opravdu znát a měl by s tím, pokud to neví, být seznámen a potom bychom mohli požádat definitivně SÚKL, aby léky, které tady jsou jako podpůrné nebo pomáhající opravdu před toho Sputníka, aby opravdu někdo prověřil a bylo možné s ním očkovat a nebo na ty léky nasadit. Přeji hezký večer, nashledanou. Nashledanou. Děkuji, já jsem shodou okolností to video viděl ještě před pořadem. Mě to naskočilo taky a je to samozřejmě jako s každým léčivým přípravkem. Víme, že bylo mnoho skandálů, co se týkalo vakcín, které byly podávány v Africe a tak dále. A bohužel se to nevyhne ani tady kontinentu. Je jasné, že pokud vakcína nebo nějaký lék se netestuje dostatečně dlouho na reprezentativním jaksi vzorku populace, tak bohužel některé ty příznaky se mohou projevit až po letech a to přesně tam říkala paní Bobošíková, že vlastně tady ta agentura potom stahovala několik léčivých přípravků, po případě vakcín, které měly nějaké skutečně velice těžké následky. Takže já si myslím, že
pro nové léky by to skutečně mělo být otestováno dobře. Na druhou stranu ta situace, která teďka je, tak je to v podstatě výzva pro všechny, aby se zapojili skutečně do toho boje proti covidu. Já nerad říkám boj proti covidu, protože boj jako takový s covidem se nedá vyhrát. My jediné, co můžeme udělat, se s ním naučíme žít a budeme vědět, jakým způsobem se proti němu bránit. A potom skutečně můžeme vyhrát, protože budeme mít tu správnou imunitu, budeme mít jaksi ten léčebný plán, jak se máme proti tomu postavit, jak se máme chránit, ale já to skutečně nevidím v tom, že bychom si měli ubírat kyslík. Já jsem si včera dělal test, koupil jsem si takový tester na prst na saturaci, já mám saturaci okolo 93-94% v klidu. No a když si vemu ten respirátor, tak ta saturace klesá 75, což jako úplně není žádný šlágr. Já jsem se vždycky divil, že když jsem s respirátorem déle jak hodinu, tak se mi začne motat hlava, je mi na zvracení. Dneska se mi to mimochodem málem stalo před kamerami České televize po konání výboru, kdy jsem tedy seběhl ze schodů a zadýchaný jsem tam šel dávat rozhovor a asi po 10 vteřinách jsem viděl mžitky před očima a musel jsem se skutečně prodýchat, protože bych tam upadl. Mně se to stalo dneska, Radku, taky. Já jsem dneska musel být přes 3 okresy, protože jsem, a to je na další, jel, potřeboval jsem mít papír od doktora, že smím jezdit autem, protože mi končil. A takže jsem si vzal ten respirátor předepsaný a vyběhnul jsem skoro 2 patra po schodech nahoru a já potom jsem si ho musel nazdvenout, abych se vydejchal spodem, protože jsem se nemohl vydejchat zkrátka vůbec. Jo? Nestačilo mi to přes ten respirátor. No nestačí to. Nestačí to. Musím říct, že ty lidi, kteří jsou nucený, aby v tom dělali celý den ve firmách. Strašný. Je to strašný a je to poškuzující. Takže skutečně ty opatření jsou jednoznačný chránit ohrožený skupiny. To znamená, když jdu za maminkou, vemu si ho, vydržím to tam, abych jí to tam nedotáhl. Ale na druhou stranu, pokud třeba jsem otestovaný ve sněmovně, tak už nevidím, jak si... My to tam dublujeme, ty opatření, že jo? Protože tam sedíme s minimálníma rozestupama, je nás tam hodně, je to barák, v kterým je skoro 1000 lidí, včetně úředníků dalších. Takže tam, kdyby to vypuklo, tak jsme úplně jako bez ničeho. Tak v podstatě nemá kdo přijímat zákony, takže je to nutné dodržovat. Ale já v těch rouškách to fakt taky nevidím. Jako nevidím to v těch rouškách. No, já jsem, mě roušky tak nevadily jako na respirátor. No. Tak další tady, Pavel Hamous od Kladna. Dobrý večer, pánové. Včera večer na ČT24 proběhla zpráva, že při finančních problémech státu je nám Evropská unie připravena půjčit daný obnos peněz. Samozřejmě za jejich podmínek, což je cesta do pekla. Takže pan Pavel Hamous si odpověděl v podstatě sám. Je to cesta do pekla. Radku, prosím. No, to máte pravdu, že to je cesta do pekla, ale teďka si představte, že ten covidový balíček, který se přijímal z Evropské unie a hlasovali proto všechny partaje zase mimo klubu SPD plus některých nezařazených poslanců, tak to je neštěstí, protože Česká republika bude vlastně ručit za dluhy států, jako je Itálie, Španělsko, Řecko a další. My k penězům z této jakoby subvence pro boj s covidem, tak uvidíme malý zlomek, dokonce dostaneme i podle počtu obyvatel se srovnatelným Maďarskem polovinu té částky, co dostane Maďarsko. Takže premiér nevyjednal jednak ani podmínky a jednak tím, že včetně Pirátů a včetně všech demobloků hlasovali pro tuto půjčku a pro tuto záruku, tak Česká republika je zadlužená do roku 2053 a bude ručit za cizí dluhy. Pro mě to je naprosto, naprosto nepřijatelné. Tohle to by SPD nikdy nedopustila, pokud by měla většinu ve sněmovně. Ani náhodou. Další dotaz. Dobrý večer. Čtu nejen na Humans Are Free, Moderna připouští
firma Moderna připouští mRNA vakcíny, a teďka cituje pán, jsou operační systém vytvořený k programování lidí. Konec citátu. Nemáte tedy ani trochu obavy i z informací ohledně úmrtí po očkování ze západu, že je to pokus na lidech? Pro mě je to genocida, píše Radek z Horky. Já nejsem biochemik, nejsem ani jaksi vědec, který by nějak zkoumal DNA. Tady v tom vycházím od informací, které například tady u nás přednesla paní Beková, co se týká koronaviru a tak dále, tak já si myslím, že ona nemá absolutně důvod tady říkat nějaké nepravdy, i když jsou tady jaksi tlaky na to, aby byla dehonestována, popřípadě trestně stíhána za něco úplně jiného. Co se týká RNA vakcín, já osobně bych si ji píchnout nedal, to říkám naprosto na rovinu, a já zatím neuvažuji skutečně o očkování proti covidu, protože zatím nejsem ani v té věkové skupině, která by mohla být očkována, to je první věc. Druhá věc je, jako, jestli mám protilátky 20 nebo 30, tak jako mě to je úplně jedno, jestli nějaký covid je nebo není, protože už jsem ho asi měl a v tom případě jako to dopadne stejně, jak to dopadlo minule, takže mě to v podstatě nezajímá. Chřipku jsem mohl dostat taky pětkrát a po každý jinou, takže jako já se budu řídit tím, co je rozumný, to znamená pobyt na čerstvém vzduchu, pestrá strava, potravinové doplňky a ve skříni izoprinozin. Tak, vážení přátelé, dnešní pořad s panem Radkem Kotenem skončil. Omlouvám se všem, na které se nedostale, ale to je vždycky v každém pořadu, protože těch otázek je tolik, že se to nedá prostě stihnout. Takže, Radku, díky, že jsi si na nás udělal čas. Zase si někdy popovídáme a mě by tady ještě zajímalo úplně na závěr, jestli se nějak o tom velkém resetu popovídáte nějak na klubu, nebo to, jestli se do toho nemá píchnout. To by mě teda osobně zajímalo, jestli se tím budeš zabývat, nebo někdo z SPD, z poslaneckého klubu. Já si k tomu naštuduju nějaký relevantní informace, ono se toho po internetu pohybuje poměrně dost. Klaus Schwab, který to jakoby prosazoval, ano. Tak načtu si ty informace poměrně detailně a můžeme to odevřít na klubu. Já v tom problém nevidím, pobavíme se o tom a vždycky je dobré se připravit na nějaké budoucí věci daleko lépe a být o krok napřed před těmi, kteří nám chystají něco takového špatného. A až bude čas, nebude se tam projednávat legislativní nouzi, ty opatření, protože teďka odpovídám na opakovaný dotaz pána Martina z Prahy. Teď se neprojednávají takovéto záležitosti, ty se projednávají v rámci legislativní nouze jenom opatření kvůli covidu. Takže když si to pan poslanec naštuduje, promluví se o tom na klubu, tak až to šílenství covidové přestane, tak pak se do toho hod budou muset pustit. Ale dneska by to ani nepřipustili do toho, do programu schůze, že ne? No dneska ne, jako pokud je legislativní nouze a je mimořádná schůze, tak na té mimořádné schůzi tam vlastně probíhají ty body, které jsou stanoveny pro tu mimořádnou schůzi a nic jiného se nedá projednávat. Přesně tak. Takže to bylo opravdu dneska všechno. Díky moc, hlavně dávej na sebe pozor, protože ten COVID, no jestli si ho měl, tak seš imunní, ale podle Soni Pekové sem chodí furt a furt nový a nový typy, ne mutace, ale kmeny úplně jiný. Takže já jsem to dostal na podzim, tak jsem proti tomu kmeni, co se so mě napadnul, tak jsem imunní, ale když přijde nějaký kmen, který nebude modrý, ale bude fialový, no tak to odnesu zase, proto tady mám ten izoprinosin. Ono právě ten izoprinozin proti některým typům nemusí zabrat a právě proto je ten krok B, to znamená buď favipiravir, což je širokopásmové antivirotikum blokující proteiny, které zaručují množení viru v těle, a něco podobného dělá ivermektin. Takže budu muset ještě se ty přípravky, pokud selže izoprinozin, tak mohou řešit problém. Tak budu muset sehnat někde ivermektin. Tak jo, Radku, ještě jednou díky a přeju hodně úspěchů v práci a dobrou noc. Mnohokrát děkuju a všem posluchačům dobrou noc.
Tak vážení přátelé, my si pustíme nějakou písničku, já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ještě jednou se omlouvám ze začátek, protože mi to tady nějakým způsobem blblou jsem myslel, že mi to tady někdo schodil. No naštěstí se nám to podařilo rozeběhnout, takže ještě jednou se omlouvám za začátek a teď už vám taky přeju dobrou noc.